teba sme mohli vždy poznať z tej vašej dvojky, čo ste kedysi natáčali, že ty si bol ten, ktorý išiel z tej vedeckej stránky, že aj to evidence-based, aby to nebolo čisto len búcháme váhy a ideme, jo. Ty vole, ty pičo, a búcháme to a rozbíjame sa, ale... No, ale to bylo docela dobře a co je špatně, ty vole, víš, protože mě to svým způsobem taky jako brzdí, já to vím. Je to tím, přemýšlíš na... Měl bys něco nastavit a držet to a nepřemýšlet nad tím celý zbylej jako den, víš, takže si tím zbytečně jako zasírám. Ale zase na druhou stranu mě to baví a chci tomu porozumět, spojil jsem se světovými jako špičkama, přes Michala Bazgiera, který mi ze začátku začal pomáhat právě kvůli tomu zranění v rameni, tak jsem se dostal ke světovým špičkám, který přednáší v NASA. A kdo tě trénuje? Hlavní coach je George Farah. No to jsem zase lopitak. S tím, že George je především nutriční specialista, takže mi dělá nutrienty a suplementace v podstatě. Všechno. Poviem takú infošku, takú píkošku, na Olympii sedel takto predo mnou, že jeden rád. Jo, George je skvělej, jsem hrozně rád, že jsem u něj, hlavně z toho důvodu, že a tím, jak jsem získal tu profikartu hodně brzo, tak mi to svým způsobem uškodilo, protože mladý kluk, dostaneš profikartu a chceš jet bomby a chceš prostě za všechno, co nejdřív. A to není dobře, kulturistika je běh na dlouhou tráť. Že v tom věku, že člověk nerozmyšlá, že ne, čo může být o rok, o dva, vůbec. Ideš to, že te chcem to. A neměl jsem dostatečné množství zkušeností, takže jsem to přepálil, zbytečně jsem to hnal. No a tím chci říct, že jsem hrozně rád, že jsem se dostal k Georgeovi, už vlastně jsme spolupracujeme letos třetím rokem. A George má ještě od té doby, co se potkal jako s mojí rodinou osobně, tak od té doby už neexistuje nic jiného, rodina na prvním místě a udržet mě zdravýho pro moji rodinu, což je super. Takže jsem hodně věcí se změnilo. Oni ty základy jsou pořád stejný, nikdo nemůže mít žádného trenéra, který ti řekne něco, co funguje, vole, a ostatní to nevědí. Je to o tisíce věcech, které jsou pořád dokola, jenom je hezky poskládat a dělat to s rozumem. Dělat to s rozumem a to vám dělá. Písal si, keď som ti písal na spoločný tréning, si mi odpísal, že moc dobre víš, kto sme. Odkiaľ si nás poznal? Zuďu, pozoroval sa. Hele, ja teďko přemýšlím a teď bych asi kecal. A nespomenu si na první video, který jsem s váma viděl, ale potom jsem to projížděl, protože se mi to líbilo, líbilo se mi, že tyhle, s kým jste byli, ale možná nebyli jste s Filipem už kdysi dávno dřív. Byli jsme v novembri, ještě mezi prvním videem. Tak to si asi myslím, že bylo jedno z těch prvních videí s tím Filipem, že jsem to viděl. Poprvé jsem zaslechl, byla ta anketa, jestli seš naturál nebo ne. A od té doby jsem na nějaký ty videa koukal, neříkám, že na všechny, to jsem asi nedal, ale na spoustu videí, jako v poslední době jsem se podíval a líbí se mi, že jste kluci, který baví cvičit, to je super, děláte to dobře, to se mi taky líbí, za třetí nemáte vůbec žádný zábrany toho a jdete si zatím, letěli jste se podívat na Olympii, to pro mě bylo docela fantastický video, to bylo super. Víš, že málo kdo i z nás, který tím žijou, fakt jako žijou, a to tím mluvím to, že nás to i živí, jedeme podívat na Olympii, protože nás to jako zajímá. Vy jste prostě se sebrali a vy jste, to je boží, takže to se mi hrozně líbilo. A ještě abych nezapomněl k těm trenérům, tak teďko tenhle měsíc jsem začal spolupracovat, abych to upřesnil. George je nutriční specialista, takže mi dělá suplementaci a dělá mi stravovací vlastně plány. S tím, že George neříkám, že nerozumí tréninku, to rozhodně ne, ale když se podíváte na všechny kluky, který on vlastně připravoval, počínaje Dexter Jackson, Branch Warren, Kai Green a další a další, a Lukáš Osladil a další, tak někdo z nich necvičí stejně. Každý z nich cvičil úplně jinak, ale jakože úplně jak z jiných vesmírů. A to je přesně to, že George vlastně do tréninku zase tak moc jako nezasahuje. Poradí mi, sem tam něco, dělej třeba tohle, nebo zaměř se na tohle, ale on je ten, který chce, abych rostl, aby zařídil růstový prostředí v mém těle, když mám růst. A je ten, který se snaží a dohlíží na to, aby udělal vlastně to druhý oko nezávislý, aby udělal tu formu, kterou mám. Ale co se týká tréninku, tak jsem teď navázal spolupráci s Johnem Quintem, který dělá, oni amici to mají trošku jinak pojmenovaný, on je vlastně neuromuskulární terapeut s tím, že pracuje, nevím, jestli znáte West Side Barbell, East Coast, ne. To jsou vlastně, tam mají nejsilnější benchaře světa, tam prostě jsou všichni kluci, co benchou 300+, tak jsou tam. A to jsme Mitra. No to jo, vlastně jakoby jo. Ano, tak. Ano. No a to jsem chtěl říct, že on mi vlastně sestavil teďko trénink
pomáhá mi právě se zvětšením rozsahu v těch kloubech a v závislosti na tom mi sestavil ten trénink, který vlastně dneska pojede. Já jsem tenhle týden, je třetí týden, co to jedu. První týden, když mi to přišlo, tak jsem říkal, ty vole, tak jako jestli doteď si myslel, že v tomhle dám vědu, tak teď se z toho poselu. Kulturistika je o vizuálním věmu, o světle, vole, o kouzlech, že jo, o úhlech. No jasně. Že prostě abych prodal to, na čem makám, i když... Že když, to neudokážeš ukázat, tak můžeš mít, co chceš a je to ano. Takže v podstatě moje jediná, nebo jediná, dvě pozy, kterých potřebuji zlepšit úplně nejvíc, maximálně na kterých jsem nejvíc bitej, protože jsou to kurva dvě nejdůležitější pozy, dvojitý bicep, vepředu a zadek. A tohle je přesně ten cvik, který tam vlastně mám kvůli tomu, abych se dokázal bojovat s tou rotací, aby si tam v tom rameni vlastně ukázal ten bicep, vyrotoval to a dokázal držet ten hrudník nahoru, protože se celou dobu v té extenzi. Ale nie vždy si cvičil takto. Ne, lebo keď si pamätám tvoje staré videa, keď si s Filipom Grznárom cvičil, tak si búchali obrovské váhy a išli ste do krvácania. A zakrvácanie ďalej. A zakrvácanie. A ešte ďalej a ešte dvakrát. Ale teď je otázka, jestli jsem se dojebal až potom, anebo jestli už tohle bylo v počátcích, víš. Ale jak říkám, každý trénink má něco do sebe. Přijít, najebat to tam, funguje. Jasně, že to funguje, ale je tam hrozný riziko zranění. A Filip měl obrovskou kliku na genetiku v tom směru, kromě těch utržených kvadricepsů, který si utrhl ze své vlastní píčoviny. Za to nemohl vůbec nic jiného než jeho debilní hlava, vole, v tu dobu. V to nám aj povedal, že spravil například s 300, nedal to a naložil si ještě 20. On šel s 300, ten vlastně neudělal ten dřep ani jakoby nazad, ani poloviční prostě a že nepůjde, odložil, ten sparring ho namotivoval, ten sparring už je dneska taky mrtvý, takže bůh mu za mě lehká, měl nehodu auto, a to je jedno, nebo jedno to není, ale to není poslední. A vlastně řekli, pojď, dělej, nalož tam 320, to náš, vole, naložil 320, který si s tím vyšel, pokrčil kolena, no jak pokrčil kolena, tak praskla jedna, vteřinu na to praskla druhá. Ale chtěl jsem říct, že Filip se vlastně nikdy ničím nedojebal, protože on od malý za první měl dobrou genetiku, co se týká tohohle, a za druhý měl perfektní průpravu, od dítěte vlastně dělal řecko-římský zápas. Mm-hmm. Takže on ty šlachy na to měl připravený, držel si ty dosahy, takže on víceméně tenhle trénink pro něj byl dobrý. Já tím, že jsem nikdy moc nesportoval předtím a jediný, co jsem fakt jako začal dělat a miloval, prostě byla kulturistika a co si budeme povídat, to není, vole, moc hejbavej sport, že jo, prostě seš nějaký dráhat a v těch se držíš a když nepoužíváš ty ostatní, tak volně přijdeš. Takže vlastně pro mě ten trénink už potom dál tak jako dobrý nebyl. Bavilo by mě to, jasně, že by mě to bavilo, kdyby mě nic nebolelo a posouval jsem se na tom tak jo, ale už jsem musel změnit. Lebo víš, že my, keď jsme natáčeli s Filipom, tak nám spomenul, že ste stále naďalej kamaráti a máš do vysiach, ale odkázal ti, že začne tvrdo makať, vole, že to, čo robíš, že nie tvrdo. No jasne, tak ať přijde a vyskúši ten trénink, chápeš? To je přesně o tom, jakoby, ale já třeba Filipa mám hrozně rád jako člověka, jsme dlouhodobu kamarádi, ale některýma názorama mě sere. Já na to nereaguju, protože to nemám za prvý zapotřebí a za druhý nechci dělat zlou krev. Ale říct někomu, že dělá něco na piču, to umí každý. Ale přijď a řekni, jak to mám udělat dobře a dokáž mi, že to funguje. A stejně tak říct o někom, že jezdí lehký tréninky. Tak kurva, přijď a vodit si se mnou ten lehký trénink. Viděli jste to dneska, ono na kameře to nebude vypadat těžké. Ale kurva, je to rychle, prostě jdeš do selhání a je to prostě o tom, kolik tomu dáš. Preto je kulturistika za mě jeden nejzajímavější a nejlepší sport, lebo fakt neexistuje jedna cesta, ne. Že toto je recept a takto se tam dostane tisíc. A musíš si přesně najít to, co je pro teba nejlepší, co tě aj baví, co tě posouvá ďalej. Já si třeba myslím, že úplně ze všeho nejdůležitější, aby tě to bylo. Takže kurva, všichni ten sport jsme začali dělat, protože nás to baví. Víš, takže jakoby přemýšlet, dělat to nějak, co tě sere a děláš to jenom, aby to mělo výsledky, podle mě stejně ty výsledky nepřinese. A všetko, a to se týká i stravy v tomto športě. Ty potřebuješ aj to tak upravit, aby tě to bavilo. Víš si představit, že 20 rokov kuse jesť kura s rýžou? No je to ano. Sú takí ľudia, to ano. A sú takí, ktorí povedia, že druhý deň za sebou jesť kura s rýžou. Tak ty si musia prispôsobiť tú stravu tak, aby to mali pestre napríklad. Tak ja si třeba myslím, že akoby pestrost stravy je dôležitá. Když si odmyslíš 2-3 měsíce před soutěží, kdy se jedná jenom o to, aby si vypadal co nejlíp, tak zbytek roku musí být tak, aby si vypadal co nejlíp, ale zároveň byl co nejzdravější. Takže já si zakládám olivový olej, lněný olej, avokádo, prostě všechny tyhle zdraví tuky mám každý den, ovoce, mám třeba teď mám v tréninku, já miluji ovoce, a mám teď v tréninkový dny, mám 4 druhy ovoce během dne. Víš, že prostě jakoby fakt mám tu stravu, sice je to furt
kuře, rejže, ten základ je furt stejný. Vejce, močky, kroupy, brambory, maso, rejže, ryba. Jo? Furt se to točí, furt to sami to se mi dokola. Ale vždycky k tomu mám něco, co mi jakoby zpestří tu stranu. No lebo keby si to robil takýmto způsobem, tak fakt by si to nevydržal robit dlouho. Hele, já třeba, když jsem byl podratkem vlastně do toho Španělska, který nevyšlo, tak jsem 3 roky v kuse neměl nic jiného v hubě, než to, co jsem měl napsaný výdělá. Mm-hmm. 3 roky. A to se zblázníš. Na trénink jsem chodil s tím, on po mně chtěl, abych byl agresivní, abych byl, jasně, při tréninku je to super. A já už jsem jezdil do posilky s tím, že jsem nenáviděl sám sebe příklad. Víš, jak kalorický deficit. Nízký procent tuku, takže jasný. Už se cítíš na hodno. Únava, do toho musíš být agresivní, do toho samozřejmě nějaký látky, které tu agresi ještě jakoby podporujou. Já už jsem nenáviděl sám sebe. Říkal, když jsme to potom odpískli a začal jsem spolupracovat, potom dál vlastně George, tak jsem Nikče říkal, Nikča mě teď úplně zbožňuje oproti tomu, co byl dřív. A říkám jsem si, že kdybych to držel takhle ještě rok, tak se na to nemá vyseru úplně. Jakože úplně. Víš, takový to zlomový úplně, tak tuto nemám zapotřebí, ty vole, a mrdám. A keby si mal teraz napríklad do budúcna sa pozrieť, že aké súťaže by si chcel ísť, alebo že čo vidíš, nemožno, že o 2 roky, ale o 3 roky. No. Ja som... Vždycky som měl tu tendenci mít dlouhou dobu mezi závodama, protože som měl v hlavě to, že se chci co nejvíc zlepšit, nabolit na sebe co nejvíc moty. Ale já jsem, sice se mi to povedlo od doby, kdy jsem získal profikartu, do pro debitu, což byly přesně 2 roky, tak jsem nabral 13 kilo závodní váhy. A ještě povedzme, že kolko si mal rokov vtedy? Rokov? Roku jsem měl 22-23, měl jsem závodní 102,5. Ano. A na profi debitu jsem měl vlastně 25, skoro, téměř 25. A vážil jsem 116-115. To byla závodná váha, závodní. Ano. A teraz 13, máš, 13, ak sa nemýlím, 33? Teď mám 30, letos mi bylo 30, loni mi bylo 30. A závodní váhu letos na Evel jsem měl 124. Takže nalepil si tam ještě dost veľa. No, jenom, že to je právě ono, že... Ahoj. Problém je ten, že je hezký, že na sebe nabalíš svaly, a když je pak neodprezentuješ, jsou ti hovno. Takže dokud nezlepším ty dosahy v těch pózách, nebo dokud nevylepším to pózování, tak je mi to více méně. A ještě keď se tě opět na toto, že keby má na sebe takuto hmotu, že 124 kg súťažnej váhy, to je 130, možno 135 kg mimo súťažnej váhy. 140 fabulí. A nie je to 142. 140 najviac. A nie je to už záťaž pri bežnom živote, že ťažko sa ide po schodoch, asi ťažko sa dýcha, ťažko sa hýbe. Ja třeba 140 kg som měl v objemovce už před 5 rokama. Kdy Radek po mně chtěl co největší váhu v objemovce. Nebylo to kvalitní, ani trošku, už se mi to vůbec nelíbilo, a bylo to záhul, měl jsem vysoký tlak, všechno bylo nahoru. A síla? Dobrá, ale při tréninku seš non-stop přežraný, takže je to takový to, že mezi sériema spíš jako přemýšlíš nad tím, jestli se nehodláš poblejt, jedeš nohy dřepy a nebojuješ s tím, že by si měl sílu, ale s tím, že to treba povedať, že musíš, ty chceš 6, 7, možno 8 tisíc kalórií ujesť denne, tak. A teďko vlastne s Georgem, tak mám, měl jsem loni jsem měl 140, bylo to trošku kvalitnější, ale snažím se vždycky po závodech, jsem vlastně závodní váha byla plus minus letos 124 a vlastně celých 6 týdnů potom v té detoxikační fázi jsem držel 124 a objemovou přípravu jsem začal na 122 kg. Teď mám nějakých 126 plus minus. A snažím se to držet, co nejkvalitnější to jde, ale zároveň se jako snažím nabírat. Ale to jsem chtěl říct, že vlastně dřív jsem si dával vždycky dlouhou pauzu mezi tím, ale já jsem ten typ, který relativně dobře ty svaly jsem dřív nabral, dřív mi to jakoby šlo. Teď už samozřejmě, jak už máš prostě, když máš 124 kg závodní váhu, už nejde za rok přibrat 7 kg svalů. To je logické, ano. To by si byl za 5 let mrtvý. A jinak, ještě zaujímavé, že většinou se pýtáme to, aj súťažiacich, že či dáváš někdy refeedy, alebo či jde. U teba se opýtám tuto otázku opačně. Dáváš někdy také čistiacie dny, že ty sacharidy úplně ubereš? Ne, to nedělám. Jediné, co dělávám, že ve volný dny si prodlužuju, kdy začnu jíst, až třeba do 11-12 odpoledne. Dělám takový menší jako půldenní půst, 3/4 denní občas. Ale já vlastně refeed, já jsem asi jediný tady u nás, co tak jako pozoru, který v dietě nedělá refeed. Když začnu dietu, tak postupně každý týden ukrajuju
až do závodu a před závodama 2-3 dny naplňuješ. Nebo snažím se. Nejsem, proto mi ty svaly jdou jakoby... Já jsem totiž vždycky, když začnu přípravu, tak mám narvaný svaly glykogenem a hodně tupu a vody. Pak začne fáze, kdy vyprazňuju ten glykogen a třeba měsíc mi trvá to, že se nic neděje. Jenom mi přijde, že se zmenšují svaly a furt mám stejný bod. Mm-hmm. A pak vyčerpám ten glykogen, jako když luskneš prstem a za 14 dní se mi šoupne forma o takovou, víš, jak se to rozjede, ten metabolismus se napotne všechno. Tak za 14 dní mám třeba začnu dietu, po měsíci přijde zlom a pak za 14 dní udělám takový progres, co ostatní třeba za ten měsíc. A pak už to jede, pak už to jede. Třeba George mi psal loni, že je překvapený, že nechápe, jak rychle pak dělám progres v tom závěru. Ale potřebuju vyprázdnit svaly, abych ten kašel a teď vole nebudu mluvit. Proč nechci dělat dlouhý pauzy mezi závodama? Protože já vždycky v té dietě, když mám dlouhý objem, naberu hodně tuku, byť nechci. Mm-hmm. A v té dietě za prvý hrozně trpím a za druhý musím kvůli tomu hodně tuku schazovat a vždycky přijdeš o svaly. Takže bych chtěl teď závodit častěji. Mm-hmm. Takže letos to vypadá, že bych snad červen, prostě někdy v průběhu leta bych chtěl. A chodíváš už těsně před soutěžou je také, že dvojfázové tréninky? Jo. Letos, nebo vlastně tu poslední sezonu, to bylo poprvé, mm-hmm. kdy jsem to jel. Jel jsem to 6 týdnů v kuse, jsem jel 4 dny, 4? 5. 5 dní v kuse, 5 dní v týdnu trénink. Mm-hmm. Každý den ráno nalačno kardio a 5 dní v kuse trénink dvoufázový. Takže vlastně jakoby 10 silových tréninků v týdnu plus každý den kardio nalačno. Vidíme tě na Evils na jeseň? Určitě. Doufám, to že... To je povinnost. To i kdybych nešel ten červen, tak to bych spolu určitě. Já právě vybírám ten závod, ještě nemám přesně dano, protože chci jít jaro-léto a zároveň chci, abych měl možnost mezi tím závodem, který půjdu, dát detoxikační fázi a odjet další celou přípravu až na Evils. Víš, že nechci mít mezi závodama měsíc, dva a držet to tam tak nějak jako v tom louchém, kde se bude něco pálit. Takže chci si jako odpočnout, dát poraz tomu tělu a pak zase další přípravu. Kdybychom měli ještě takovou jednu otázečku na závěr. To je podpásovka asi. To je podpásovka, ale nemusíš odpovedať, keď nechceš. Tak skúsim. Že vlastne všetci vedia, že s tým, ešte sa vrátim, hneď to bude zvlášť, to bude po titulkoch. Všetci vedia vlastne, že ak s Filipom ste boli kamoši, tomu to teraz odbočím, hej, už od súťaženia. A že vlastne, čo bol ten dôvod, že prečo ste sa ako rozišiel, prečo ste sa kvázi pohádali, alebo... My sme sa nikdy nepohádali. Mhm. Nikdy. Nebo pohádali v průběhu těch let, kdy jsme spolu točili. Jasné, ale že vlastně rozdělilo. Bylo takový to, co ty jsi na sparinga, vole, ty člověk, to, když, to mě, nechal, každý když mě nechal před tři, pod 250 na dřeplatek. Ale to je jedno. Hele, bylo to souhra spousta věcí dohromady. Když jsme spolu s Filipem začínali, tak mě bylo 18-19 a jemu těch 26-27. On má 38 teraz, takže on je tak 8 rokov seděl na světě. Přesně tak. Takže, a my jsme byli mentálně na stejný jakoby vlně. A já jsem za ty roky dospěl a on zůstal na té svojí vlně. Vůbec to nemám mu za zlý, každý, ať on se cítí takhle dobře, je to super, že se nemění kvůli ostatním lidem, ale prostě každý máme tu cestu nějakou jinou. A ten hlavní důvod, proč já jsem odešel, byl, že tenkrát ještě s Gregem, když se natáčelo, byly ty kauzy s Bejrem, jestli si to pamatujete, začátky s tím Bejrem, když do sebe jeli ty YouTubeové války. Mm-hmm. To mě sralo. Já jsem vždycky chtěl trénink a trénovat tvrdě a užívat si ten trénink. To, že se to točí minule a tohle mě absolutně nezajímalo. Mm-hmm. A přišli jsme do šatny, to byl, přesně si pamatuju, Alici ten den, přišli jsme do šatny a já říkám, Filipe, pojďme na to, protože on potom v průběhu těch tréninků furt kecal do kamery a necvičil, že jo. Nemluvím o tom, že na mě sral jako na sparinga, který mu by měl dopomáhat, protože v jeho pauzách kecal, ale on ani ty svoje série už potom jako neodjížděl tak, jak měl, vždycky někam šel, potom to zahodil a kecal do Bejru. Jak se kurva chceš soustředit na těžký trénink, když přemýšlíš nad žabovnějšíma válkama. A já byli jsme všetně a mu říkám, Filipe, pojď, natočíme normální starý vole trénink, pojď si zatočit, máš tady Grega, tak to natočí a jdeme, kecej si co chceš, ale pojď vodit normální starý trénink. A on jo, tak jo, a Greg, ne, bejde čurák vole, pojď. A zapnul kameru prostě, víš? Mm-hmm. A tohle mě nebavilo. A v tomhle já jsem nechtěl být a to byl hlavní důvod, proč. Hodně tomu přispěly ty jeho nohy. Protože vlastně on si utrhl nohy v přípravě na moje ty závody, kdy jsem vyhrál tenhrát tu profikartu na toho Arnolda a potom týden, potom bylo to Evels. A tím, jak on si utrhl ty kvadricepsy se mnou nemohl cvičit a já jsem byl v té přípravě najednou sám,
cvičíš 5 let s někým a najednou v přípravě na závod, který, na kterým ti fakt záleží, seš vlastně jakoby sám. Neberu to hodně jako zradu, jenom se to tak blbě sešlo. A pak se začaly točit ty žabomyší války a to pro mě bylo úplně. Jasně, jak cesty se rozdělili, to se někdy takto prostě stane. A my vlastně tím jak já jsem potom přestal chodit cvičit do Alice, protože jsem samozřejmě poznáváš nový lidi, máš nové možnosti a tak dále, tak se to jako rozplynulo. A Filipovi do dneška nemám vůbec nic za zlý, já jsem mu hrozně vděčný. Trošku mu mám za zlý ty keci občas, který vypustí ven a nepřemýšlí nad nima, jako tenkrát byl ten průser, jak natočil Filip, byl trošku opilej v nějakém tom autě, nějaký ten jeho kámoš ohledně té války. Ano, tak tohle ano. Jsou věci, které mě na něm mrzí, protože on takovej není a v nějakém jako vyburcování prostě dokáže vypustit věc, kterou tak ani nemyslí a blbě si to ty lidi potom jako převezmou. Ale tomu nemám za zlý. A Filipovi nemám za zlý do dneška vůbec nic. Já jsem mu hrozně vděčný za ty začátky, protože já jsem byl jeho podržtaška a díky tomu jsem se dostal tam, kam jsem se dostal. Díky tomu jsem měl možnosti, jaký jsem měl, poznal jsem lidi, jaký jsem mohl poznat a dělám ten sport, který mě baví. Dobře, teda my to nebudeme dělat dneska zdržovat. My se ti chceme fakt pěkně poděkovat za ten dnešní trénink, že si nám ukázal tvoju metodu a že reálně takýmto způsobem se brutálně dá rozbít. A teď mi řekni reálně, když zapomeneš na to, že jste mě pozvali na trénink, co na ten trénink říkáte? Že já ho jedu 4 týdny, já jsem si na to taky ještě nevytvořil jakoby úplně jednoznačný názor. Mě to sedí, cítím to dobře. Já ti povím můj názor, lebo veľa těch tréninků jsem zkusil a vím aj vyhodnotit. Tento trénink, keby robí začiatok, že někdo, kdo cvičí 2-3 roky, nemůžu, tak v životě nenarastie. Ale ty, jak jsme se už bali na začátku, keď si už profík, má sociálně 10-15 rokov, tak veľmi dobre, jak si ty povedal, stačí ti jedna jediná aktívna séria, len musíš vedieť, že tak do tejto série kurva dám všetko a odídem ju na 100% do zlyhania cez hranice, aj keď to zhorí, páli, aj keď otrhnem ruky, aj tak to dám. Takže v tom prípade je to veľmi dobrý tréning. Ušetríš si čas, regeneráciu a progres je lepší. Je to hrozný paradox, pretože všichni ty doktori říkají, že kdyby si vymazal lidstvu paměť, protože všichni máme zarytý rituály, 4 série pracovní vole na cvik a 6 cviků na biceps a tak dále. Kdyby si lidem vymazal paměť a ukázal jim na genetických, jakoby na základě genetiky, jak to funguje, tak nikdo z vás nepojede 3 pracovní série. Jasné, jedna aktivná, keď tak ještě jedna backoff, co se už teraz v moderné kulturistiky hovorí. A oni vlastně lidi mají teď hroznou tendenci, jak jsou v těch zarytech, když něco, když se neposouváš dál, dělat víc, to jsem měl já teďko. Ty nepotřebuješ dělat víc, ty potřebuješ dělat intenzivně. To znamená, já jsem teďko ubral tréninky, ubral jsem série, ubral jsem cviky ještě vlastně ke všemu a vidím na sobě, že jsem zrychtovaný z těch tréninků jako vedu. A přijde mi hrozně komický to, že čím díl cvičím, tím méně sérií mi stačí na to, abych se jako skurval. Ano, lebo ty vlastně už vynecháváš ten junk volume. Už zbytočně nezaťažuješ CNS, zbytočně nezaťažuješ regeneraci. Jsme fakt rádi, že si to prijal. Moc rádi. A dúfam, že sa uvidíme. Ďakujeme. A nezabúdajte, že you can always do one more.